Čekáme na třetí zápas, třetí finále, tentokrát lehká váha, tedy váha do 70,3 kg. And the newcomer from Tajikistan, Loik Radzabov. Sami jste možná odposlechli, že Kazacha tentokrát nahradí Boris Tajikistan. Poprvé a nejspíše naposled během dnešního večera. Je to tak, ještě jednou Kazacha vymění, nebo tentokrát v tom druhém případě ruského borce vymění Azerbajdžánec a jednou Kazacha Lotyš. Takže alespoň ve třech případech to uvidíme trošku jinak, než je jinak ten večer narýsován, ale tak to zkrátka je. Loik Radzabov, 25-letý muž, který má 176 cm, všeobecně ty výšky, a to je zajímavé, jsou v těch prvních třech váhách úplně stejné u borců. Akorát mají jinou tělesnou konstituci a dokáží hubnout zkrátka efektivněji. Mistr sportu, to jsou tady vlastně všichni, nevím, jestli má co to u každého říkat zvlášť. Mistr sportu v kombat sambo, to je ten sport, o kterém jsme mluvili, mimochodem oblíbený sport Vladimíra Putina, který je také dost proslavil, občas se ukazuje v tom kimonu, jak se někde tahá. Všeobecně v těchto zemích obrovská podpora a jde to taky vidět bojových sportů, především na té armádní úrovni. Je velká škoda, že u nás to tak úplně neplatí, že stát prostě bojové sporty zas až tolik, samozřejmě dlouhá léta vůbec nepodporoval, teď by stálo za to rozhodně přidat. Ale na to si asi stěžuje každý sport, tak buďme trošku jiní. Pojďme se podívat raději na cestu tohoto muže do finále. My jsme měli Těslava Rajnocha. Lety tejpy bylo teď mladý v červeně, teď jsme to přilepili na modrou, ale tejpy pod těma rukovicama má, takže naše předchozí novorotivě moje domněnka byla milná. A promiň, že to skáču, pokračuj. My jsme v této váze měli Vítězslava Rajnocha, ten měl znovu trošku smůlu na los, protože dostal jeden zápas navíc oproti mnohým jiným. Nicméně dokázal je vyhrát, nejprve porazil Inda, Ibrahima Sejd Abdullah. Poté ale Rajnoch narazil znovu na kazachského borce a Rashid Agajev jej dokázal vyřadit. Agajev pak postoupil až do semifinále a tam právě prohrál s borcem, který právě v tuhle chvíli nastupuje, Radzabov. Takže Agajev přijde po zápase pro bronz. No a Radzabov mimo to, že vyřadil v tom důležitém semifinále Kazacha, tak vyřadil ještě Španěla a Argentince, ten los pro něj byl tedy relativně lehčí. Kazach byl po čtvrtfinále trošičku unavený, protože ukrajinský borec Jevgeni Borovik jej docela prověřil a měl smůlu, že naopak Tadžik byl velmi fresh, nepoškozen v předchozích zápasů a nedokázal zdorovat, takže i s určitou dávkou štěstí se rodilo jediné finále pro tohoto muže z Tadžikistánu, který už je v ringu. Očekává svého finálového soupeře. Gadzi Rabadanov. Jestliže jsme říkali, že čeští borci občas měli smůlu v tom lose, kdy se ve čtvrtfinále dostali na těžkého soupeře, tak musíme říct, že Slováku, který los už vůbec nepřál, Ludovít Klein v prvním kole Gadzi Rabadanov. A to je prostě pešek, když přijedete na mistrovství světa a dostanete Rusa v prvním kole, tak to je opravdu černý Petr a byť Ludovít Klein je dle mého názoru velmi zajímavý. Borec, který má před sebou budoucnost, tak prostě Gadzi Rabadanov, ruský šampion ve své váze, byl jednoznačně nad jeho síly. Rabadanov pak ještě porazil Bělorusa a v semifinále poměrně hladce, s
znovu skvělého Číňana, který si přijde pro bronzovou medaili. Mimochodem pro čínskou výpravu je to velké zklamání, že nemá ani jedno finále. Ono je velmi často přebírat bronz, ale ani jedno finále, ani jednou se nedokázali toto semifinále probít. Paranov má nějaký UFC, to jsme tam moc Čech, ale zápas mezi lidí, takže má to Alkitu. To není ono. To, ne vedle. Tady máme. A je to tak? Máš pravdu? Tak to si je koupil, anebo od nějakého ruského samozřejmě více. Možná dostal. Nemá tam to jméno, vypadně ten fajčky to netrvěnky, ale ten střih a design je od Bantu. Přesně tak. V tom černém pruhu bude to vidět nápis UFC. Tentokrát zápas lightweight 73 kilo, opět dvakrát 3 minuty. In the blue corner from the Tajikistan, age 25. All right, 176 centimeters, Oleg Ratsamanov! The next titles are this fighter, Masters of Sport, Oleg Ratsamanov, Sambo, Tajik Kombat Sambo, Champion. Ratsamanov a Rabadanov, the Red Corner from Russia, age 22, height 174 centimeters, Gerchi Rabadanov! Rusové už v podstatě, jakmile přijedou, tak mají za sebou jedno takové malé mistrovství světa, protože musí vyhrát domácí šampionát. A to už znamená, že opravdu prošli neskutečně tvrdým sítem stát se ruským šampionem a pak jedna mistrovství světa, tak si vlastně jedete vždy pro medaily. Všechno ostatní je zklamání, všechno ostatní než zlatá medaile je zklamání. Je skoro jisté, že když nedotáhnete zlato, tak příště šanci nedostanete. Jdeme do dnešního třetího zápasu. Úvodní kombinace pro ruského borce, který zkouší na zem, ale Tadžik výborně. Spokojil se za armátor, armátor. A je konec. To bude rychlý. Krásně z toho komentoval, kamaráde. To bude rychlý. A je to tak, no, tak nestihnul jsem ani na časomíře vidět, jestli to bylo 15 nebo kolik vteřin. Je možné, že útočíme na nejrychlejší. Ok, tak máme vítěze po závěr. Lukáš Vácha. Partnerský fotbalista, jakožto jeden z hostů dnešního večera. Peace Fighters. Sledoval třetí ruskou zlatou a zatím nejrychlejší vítězství. No, tak nástup trval asi stokrát tak dlouho než samotný zápas. A vidíme, že pouze Rusové potvrzují ty naše slova o tom, jak těžké je s nimi se měřit na té amatérské úrovni, protože u nich se opravdu v rámci významu slova amatérský, tak jak je pojímán v MMA, jen velmi těžko mluví. Oni mají za sebou skutečně 200-300 zápasů v různých bojových sportech. Chodí do těch ringů, klecí, jak do obýváku. Absolutně bez stresu, bez nervů. A dostat je do úzkých v jakémkoliv zápase. Nebo vydržet s nimi a udělat s nimi vyrovnaný zápas. To už samo o sobě je úspěch. Nedej bože zvítězit. Gerchi Rabadanov tedy třetím ruským vítězem, tak jde to jako podrátka.
pakliže samozřejmě má člověk ruský pas. Tady ještě jednou. Okamžitě pokus o triangle, jakmile vytáhnul hlavu, tak tam zůstal armbar. Krásná práce, znovu pánví boku. Je neuvěřitelné, jak si Rusové okamžitě dělají místo. Tady ještě z pohledu rozhodčího. Tady to vypadalo trošku zoufalecky, že Stegram přešel na zadek, ale očividně věděl, co dělá. Že i hned přebral ten armbar. Potom nenechal žádný prostor pro diskuzi. Právě ty přechody mezi jednotlivými technikami, to je moderní MMA. Jakmile něco nevychází, tak to pouštíš a jdeš okamžitě dál. Všechny medailisty máme tedy v ringu. V tomto případě se o třetí místo dělí Čína a Kazachstán. No a my si dáme krátkou komerční pauzu mezi třetím a čtvrtým zápasem. Prosím. Dobrý věď, kluci ruský. To je masakr strašný. Cože? Taky jsem se dvouma prav. No. Přesně. Vítáme vás zpět u přímého přenosu, historicky prvního přímého přenosu ze zápasů MMA, které pro vás O2 Sport přináší.